Čau lidi, já vás vítám u mého videa, toto je mé první video na tomto kanále, doufám, že si užijete. Jinak předem se omlouvám za můj hlas, jsem nemocný, takže bohužel je to takový, jaký to je, ale možná je to lepší než můj normální hlas, teda co. No to je jedno, dneska si zahrajeme 3 zápasy v kompetitivech a pokusím se vyhrát všechny 3, takže máte se na co těšit. Jdeme na to, hoši, jdeme. Máme tady první hru a jdeme na to. Dobrovský, vždycky always left, ale vždycky jezdí druhý, týpek je pomatený jak srnka v loubovém lese. Já jak to vejdu, to je celkem blbý. Ale free goal? Úplně tragický to bylo. No to je jedno, nech to bejt. No byl to fakt úžasný gol. Dobrý, to jsou goly, ne? He's like the ball. Mě strašně štve, že já neumím prostě speed flip. Já třeba udělám, veď, half flip, nebo povede se třeba air dribble. Na mém TikTokovém účtě, což který vám dám nejspíš do popisku, jsem udělal i masty flick, jo, takže na ten masty flick nebyl samozřejmě dokonalý, ale prostě taková replika. Něco jako když si koupíš na originální fotbalový balón, tak bych to nazval, jo, jako. Hop. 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 3-1. Je to tady, je to pecička. Říkal jsem, Caplárova pas funguje prostě. Ještě jednou, že zdroj trastný bro, takže pohoda. 3 zájezd, 3krát to zájezd. Je můj teammate, když tak mimochodem. Ale já už bych to neměl zajídat, teda jsem dneska je celkem dost. Já už to zajídat nebudu. Oh. A můj teammate by to měl 3krát zajíst. Aha. Hodně kvalitní. Se jdu kochat, veď. Se posral, když tam ty pinokouře. Nice. Zpracuju si to? Ne, nespracuju. Pas na mě, ne. 3krát to zajez, pojď. Pas. Samozřejmě to neměl být střela, absolutně ne. To byl cílený pas, že jo, krásně, tam nebyl teda co. No nech to být radši. Jo, pojď. Broské. Ty krávo. Ten to hodně killnul, tyjo. Ok. Oliver Bitter. Počkat. Tak můj teammate je asi jako, že na hlavičku trošičku sorry, jo. Já jdu Bitter anglicky hořký, takže Oliver hořký, ježišmarja. Jdeme do Olivka hořký, jako. A mě vzal. I když odbro. A to jsem koukal se napíše, ale tak to jsou úplně zasrali. Že jsem to pustil. Já jsem se koukal do chatu, ten týpek říkal, že nemá časovat někdo. A někdo, asi Oliver. Co to jen díky, jo. Zrovna tady něco píše. Nice. Ten mu teďka bude nadá, koukne. Prostě na holo. Yes, tak mám tady první den. Začíná to velmi pěkně. Jako, je možné, že jsem dneska dostanu do platiny už. Ty krásně nějaký dík. No, nemám peníze, to rozhodně nekoupím. A máme tady druhou hru, tak snad ta léra bude lepší. A máme tady teďko druhou hru. Snad to vyhráme a budeme mít 2 hry v řadě. Kick-off, no takový jakoby suchý.
Tak bych ho nazval, prostě suchý kýkov. Potato, brambora, pojď, bramboríny, asta, brambora, asta a brambora, pojď, pasta s bramborou, nech to být. Pěkně. Asta hraje s bramborou, asi. Hodil bych teammatey, ty ať oni dva si jedou spolu, celkem jim to dá. Boom! Jo, jinak doložil krásné 1-0, teď jsme fake. Ježišmarja, a ještě jeden fake. Protlačím to neprotlačím. No nic, ale bramboríny, no, asta. Bramboríny to neměl, to nepromej. Říkám, i tím hra s modrýma, on to odevzdává na tutovku. Pass me bro, pass me. Jo. Jaj. Ne, já myslím, že to je na chybu. Ježišmarja, to je bramborová hodina. Strašný. Takhle jak bramboří nějaký ty. By se jaký rozuměl s potáto, ty. Potáto exe. Jdu proti, yes. Můžu 1-2. Otočíme to ještě. Času dost na comeback. Neděláme si žádný starosti, že? Protože to je zbytečný. Brambora. Brambořík. Brambořík je ne? A kdybyste neviděli, já na TikToku i streamu, takže když tak vám hodím do popisku můj TikTok a tam můžete chodit koukat na streamu, kdybyste chtěli. To bylo hezký. Já jsem ani nepochválil chudáka, tyjo. Ale budu chválit, musíš mít mentalitu, že? Až dá ještě jeden, tak ho možná pochválím, musíš mít tu mentalitu. Dobrý, tak teď jsem se něco zaputil, viď? Easy going. Ale 3-2 samozřejmě comeback zase caplárovka. To byla jakoby caplárovka na caplárovku. Já se stala caplárovkou. Capránovkou. Co jsem to vybral? To chodí no občas. Velký autista jsem. Pojď nahraj. Pass me. Ježišmarja, to jsem zasral. Klidni se, kámo. Nikdo nám gola nedal. Jo, dík, že jsi mi to vzal. Nechám ho uvařit teda, když se jak věří. Akorát, dík. To mi celkem mi pomohl, já vím, že to nechci. Ty kokos. Se toho nebojí kulíšek. Ježišmarja, no jo. Nahozeno. Bum! Je to tady 4-2, co je? Takže pohoda, viď? Pojď, asta. Nemám, fake. Fakeu samozřejmě, to nebyl miss, to byl fake. Další fake. Zpracováno. Připravil jsem mu to, že? Góly. Fakey, jo, jsem udělal schválně, aby zmátnul soupeře, zmatení soupeře, jo. Však do klidu. Ježišmarja, fake další. To je fakt šílený. Co se dělá? To jako protestuje na svého teammate, nebo co se děje, jako? Kdyby se tam vyložený byl schválně. Máme tady protestanty. Nevěděl, že i v Rocket League něco takového existuje. Já se pak vám půjdu, kámo. Dobrý. Však jdu na zeď.
zem. Je to na zem. Tak. Máme tady za sebou druhou výhru. A my se teďka vrhneme na třetí hru. A jestli ji vyhráme, tak jsme v platence. Takže doufám, že se mi to povede. Takže máme tady třetí hru. Může se to vrhnout. Mám Takoda. V protějším týmu Ospalý muž a Ivan Gandalf. A to je sestava, ty vole. Už jako Spací muž, Takoda a Ivan Gandalf, ty vole, to jsou lidi. To jsou ty celebrity, ty vole. Ale jo, Howlin proti jsem si nevšiml ani. Že bych na zeď, já nemám půstičky. Prostě jedu dopředu. Budu doufat, že tam bude teammate, třeba jen to tam dám. Vlastně týpek se jako rejpe podle mě na nějakých místech. Ale jak to týpek vzal, jo. Ale bych dopad stejně, takže jakoby nemám jakoby právo co říkat. Takže jsem to chtěl sťuknout, akorát jsem nevěděl, že je za mnou. To dopadlo zajímavě. Nice. Jedu. Marlboro, jaký přemet. Ospalý muž mi nedá gola. Nedá. Ospalý muž nám gola nedá. My s Takodou jsme prostě profíci. Zajímavý. Takodo, nahraj! Takoda! Druhá vola. Takoda, ty vole! Ospalý muž to chytil. Prodlužka. Prodlužovací kabel, no ne? Joj, to jsem trošku přepískal. Tam se tady úplně rozbahnil. Ty to, Takoda, jo. To je škody. Ivan Gandalf, ježišmarja, já se zavlastnil. To je nepříjemná záležitost, ale zakládá vás. Zatím vždycky fungovala. Uvidíme. Už to jako celkem tlačíme. Přijde mi, že jsme lepší, takže... Můžeme rovnou odpovědět, neodpovíme, protože jsem brambořík, no. Tak mám. Chci tak čapne do pody, nevím, proč mi týpek nadává, nic jsem neudělal špatně, týpek by to určitě myslel jako všechny jeho balóny, co tím to trafoval. Udělej. To je celkem dobrá pozice, ne. No jo, to je pas, ty vole, týpek tam se nejí. I když shot? Prosky. Jahodník. Ty vole, co? Kevin De Bruyne jako solidní, ty vole. Caplárovka? Už se vaří, už se vezou. Tak. Takoda stále jede. Solidní. Tak. Do poli, žádný stres. Do poli, do jahody. No jasně, pošlí tam. Potom skočilo to jak želva. Nech to být. Věřím teammateovi. Když si napsal, že to má. Jo. Znova, repete, nahraj. Co děláš? Dosky. Ok, dám si to teda. Co budu dělat? Hlavně, že mě nadává. Hovno. To je škoda. Ospalý muž s Gandalfem se tam jako kočkujou, tyhle celkem. Oni neví, která by ani jeden, a to jsou teammatey. Ano. Pecička. Děj. Takoda. Jak jako já. Always, vždycky, ten co je debil. Vždycky, ten co je vlevo jezdí. Vždycky jezdí ty, co jsou vlevo.
Naučil mě to jeden hráč, který je ve vyšší pozici, mnohem vyšší než já. Takže tak. Až mi ty zase jako nadává, když mě doslova bumpnu. A neřekl si jen předtím, můj bůh zve, to zkoušej. Nice, bumpíček, co je? Gandalf, tyhle. To nemá. A fake? A? Teammate, jeď! Ale teď jeď, ne? Ty to mohl mít úplně v klidu už. Sami napište do komentářů, jako jestli to nemohl mít nebo ne, protože si myslím, že by to stihnu úplně akorát tu ty fruty, hezky. Pryč to dej. Vlastně... Jako... 4-2, krásný, a já myslím, že jdu do platinky. Yes! Tak schválně, jsem v platince nebo ne? Jsem v platince nebo ne? Poznáme? Je tam platinka. Tyjo, já si myslím, že se nám to vydařilo krásně. Jako 3 zápasy, 3 výhry, všechny otočený. Jako hodně solidně se nám to dneska povedlo. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, můžete mi dát like, odběr. A to asi všechno. Tak se mějte a čus čus. Mějte se, čau čau.